Nacházíme se v malé obci ve Středočeském kraji, obklopené lesy a samotami. Právě tady došlo v lednu 2004 k případu, který se zařadil mezi nejbrutálnější neobjasněné vraždy v novodobé historii Česka. Obětí byli starší manželé, kteří žili stranou od ostatních domů. Podle vyšetřovatelů pachatel vnikl do domu v noci a následoval mimořádně násilný útok. Útočník zabil i psa, který se v domě nacházel. K vraždě byly použity běžné předměty nalezené přímo na místě, jako jsou nůž, nůžky a šroubovák. Těla manželů byla objevena až po několika dnech, kdy začalo být jejich okolí znepokojené tím, že je dlouho nikdo neviděl. Dům nesl známky prohledávání, což od začátku vedlo policii k teorii loupežného motivu. Vyšetřování ale komplikovalo počasí. Silné sněžení a mráz tehdy výrazně zhoršily možnost zajistit stopy v okolí domu. Případ vyvolal mimořádnou pozornost médií i veřejnosti. Kvůli brutalitě činu se objevovaly spekulace o možné souvislosti s jinými známými vraždami té doby. Nic z toho se ale nikdy nepotvrdilo. Policie během let prověřila desítky osob. Žádného pachatele se však nepodařilo usvědčit. Téměř po 20 letech došlo k promlčení případu. Takže i kdyby byl pachatel dnes identifikován, trestní stíhání už by pravděpodobně nebylo možné. Vražda tak zůstává jedním z nejznámějších nevyřešených případů v České republice. Dnes místo obklopuje klidná krajina a pár domů. Nic nenaznačuje tomu, co se tu odehrálo. Přesto právě podobná místa připomínají, že i za zdánlivě obyčejnými kulisami mohou zůstat příběhy, které nikdy nedostaly odpověď.